Proč jsem jí slíbil, že dneska vyperu? A ona si jde klidně ven s kamarádkou. Ještě, že to jde tak jednoduše. S novými pračkami a sušičkami Gorenje Wave Active s funkcí Autovoš, která vybere ten správný program pro vaše prádlo za vás. Protože si věříme, nabízíme vám navíc 15-letou záruku na motor pračky. Gorenje. Life Simplified.